Tak jo, dobrý den, pane, vítám vás už od dalšího dílu Minecraftu, tohle je tuším sedmý díl, nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že to je sedmý díl. Každopádně, udělal jsem tady se svou streamu pár změn, nic extrémně markantního. Vlastně jednu takovou zajímavější změnu, za prvý teda máme tady ten stone cutter, který jsem potřeboval na tady strop, který jsem nechtěl tady dělat při v normálním díle, to by mi přišlo takový zbytečný. Každopádně, ta markantnější změna je tady to. Vím, že jsme minule nezískali slime boly. Mám to v plánu. Připravil jsem si tady ty pisty. Připravil jsem si tady, jo. Dobrý. Připravil jsem si tady ten obvod. Nebylo to nic extra složitý, mrknul jsem se na YouTube a našel jsem to. Takže potom, až budu mít slimy, tak si to jenom posunu tady o blok dál a to nebude žádný problém, že jo. Každopádně, to pro nás znamená to, že dneska si můžeme udělat enchanty table. Můžeme si udělat tady tu enchantící místnost, nevím jak jinak to říct. Což znamená, že si tady můžeme nadizajnovat tu místnost, což by jsem dneska chtěl udělat. Chtěl bych nadizajnovat tuhle místnost a chtěl bych se vypravit asi ještě dál na slimy. Uvidíme, co dál, co se tady vyvine. Takže to tady trošku zvětšíme. Je se extrémně velký. Jo. Jinak pokud jste neviděli minulý díl, tak se určitě na něj podívejte, protože má docela dost málo zhlídnutí oproti ostatním dílům, protože jsem to vydával tak jako zbrkle po sobě. Tenhle nebudu vydávat tak zase úplně jako rychle. Takže já nevím, nesmím to vydávat tak často, protože pak to má hrozně málo zhlídnutí. Mě to mrzí spíš ne kvůli těm zhlídnutím, ale kvůli tomu, že asi na to nekoukáte, takže že to prostě navazuje a spíš tam potom budete mít bordel, nebo já nevím, no. Tady potřebuju, jo, tady potřebuju, takže já musím takhle, a tady musím vymyslet, hlavně, tak první věc, kterou potřebujeme vědět, je z čeho to budeme dělat, ven můžu. Jo, ještě jsem si tady udělal takhle malinký pole na ten, na reed, teda na, jak jsem říká, já jsem to vždycky říkal reed, ale on je to sugarcane. Já nevím, odkud mám ten reed, to říkal vedry nebo někdo takový. Tak vidíme se sem ještě takhle z jedny. Mám našeho koně samozřejmě, hele, vajíčka. Pět vajíček? Dokonce víc? Ještě tam jsou nějaký. Já bych tam klidně vlez, ale se bojím, že mi ty slepice utečou, takže na to kašlu. Naházím si tam takhle ty vajíčka, snad se mi nějaká vylíhla, asi ne, nevadí. A co kdybyste to udělali z toho břízového dřeva? To by nemuselo vypadat špatně. To by nemuselo vypadat vůbec špatně. Tak jo, jdeme se nějaký natočit. Jinak fakt doufám, že se vám tohle série líbí, já jsem hrozně radost, zrovna včera. Předtím jsem šel spát, tak jsem mi na YouTube doporučilo video 5 let hardcore nebo něco takového. Tam byl prostě člověk, který 5 let měl svoji mapu a hrál tam 5 let hardcore a neumřel za celou dobu, což bylo neskutečný, co jsem tak pochopil. Logicky, protože by to nehrál celých 5 let, že jo. Ale fakt ten měl úplně úžasný svět, ten to hrál prostě jako normální Minecraft a fakt krásné věci tam měl. Takže to doporučuji se na to mrknout. Fakt pěkný video. Je zvláštní, že zrovna díl, se kterým jsem si dal snad nejvíc práce, tak má asi nejméně zjednotí, protože tam jsem dělal, že ty timelapse, nějaký ty prostřehy, takový ty vtipně, jak jsem střihl ty slepičky. Nevím, doufám, mrkněte se na to, jestli jste to neviděli, ten šestý díl. Jinak ano, doteďka jsem nebyl v Netheru, chci to nechat asi až na ten desátý díl, jak jsem říkal, bylo by to takový, pro mě by to bylo takový pěkný to nechat na ten desátý díl, aby se v tom desátém díle nebo v tom kulatém díle dělo něco zajímavějšího. To je pro mě takový ideální, si myslím. Já nevím, možná byste tady mohli udělat hradby. Mě byste tady fakt jako líbily hradby. Protože aby jsme byli pořádně ochráněný, tak si prostě udělat fakt jako nějaký hradby okolo toho našeho ostrůvku. Tady nějaký most třeba, to bylo fakt pěkný. Myslím si, že toho dřevo by mi asi snad mělo stačit a přemýšlím, s čím to zkombinovat. Možná byste to dalo zkombinovat s tím. Já nevím, uvidím. Jdu si tam mrknout. Když tam někam placem ten. Když ono tam stejně budou ty knihovny, takže já nevím, no, ale. Kdybychom to hodili třeba. To je asi moc blízko, co? Možná bych to takhle sem, když ne, dáme ho sem. Když se, já nevím, jestli to budu dělat z tohohle přímo. Jestli to budu dělat rovnou z tohohle dřeva nebo z toho zpracovaného. Ale kdybych to udělal z tohohle, jak by to vypadalo. Nebo se vypadat nejhůř. Sem si dát ten table. A tady už vlastně by byly ty knihovny, že jo. Do toho zapracovaný nějak. Vlastně tady budou knihovny, že jo, tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takhle si tuším, že to bude. A takhle budou dvě řady. Když to bude tady ten krafták. Teda ten enchanting table. Což si myslím, že by mi mělo stačit, to by mělo být v pohodě. Potom tady můžeme udělat ještě třeba tohle. A že to nebude nějak extra hezký, to se třeba dopravím časem. Pak tady třeba, jo, mám díru ve stropě. Pak tady třeba nahoře můžeme udělat z nějakých, možná to bude zrovna, já nevím, možná opravím ty stěny, uvidím, ale tady by se mohli třeba udělat tady, já myslím pár těchhle bloků, uděláme tady nějaký,
Sleby ještě. A ještě schodů mám málo, ale... Přemýšlím, jak by se to tobě nemuselo vypadat nejhůř. Možná bychom tam mohli dát i další ten, pumpkin. Aby nám to tam osvítil, že jo? Proč ten tady použil místo? My nemáme, máme pumpkin. Já si myslím, že to mi dostou melony. Jsem latanej. Můžu tam rovnou vzít ten enchanting, který byl teoreticky. Ten jsem si dal sem takhle. Tak. Vyšlo mi to krásně. Sem ještě hodím ten pumpkinos. Mohl bych tam hodit teoreticky i ty. Takový ty vrata, ty, víte co myslím? Přesně tohle. Akorát nevím, jestli přes tyhle je vidět. Je přes tyhle vidět, nebo ne? Jestli přes tohle bude svítit to světlo. No, asi jo, vypadá to, že jo. Jo, asi jo. Tak, a dáme sem teda ten enchanting table. A tady okolo bych to udělal. Z čeho to můžeme udělat? Teoreticky můžeme naházet takhle na to dřevo. Jo, to nevypadá nejhůř. Možná bychom se mohli, i když mám tolik docela dost hlíny, tak bychom si mohli dodělat tu platformu tam na ty slimy. To bychom mohli, co? Tak tam jdem, proč ne? Tak, tady máme naši krásnou bažinu. Takže se vrhneme na to, aby jsme to trošku zvětšili. Já doufám, že to něčemu pomůže, že vy jste mi to zatím nenapsali žádný, protože to je vlastně ten poslední díl, který máte málo zhlédnutí. Že jste mi to nenapsali žádný ty rady, já fakt nevím, jestli to dělám správně, nebo jestli nedělám nějakou blbost, prostou kardinální blbost. Tak jo, zvětšil jsem to teda ze všeho materiálu, který jsem měl u sebe. A ještě jsem tam skopal nějakou menší skalku. A teď jdu teda najít nějaký lekníny a možná tady počkám asi do noci. Uvidíme, jestli tady něco vzpomene. Nějaký slime, doufám, že ano. Pokud ne, tak holce nezblázním, zkusíme to. Aspoň máme nějaký větší projekt, protože ta bažina je štamlens, takže já to můžu zvětšit fakt jako fakt o hodně velký kus. Takže uvidíme. Snad se nám jako to podaří aspoň nějakého toho slime chytit, protože. Jinak je to špatný. Přemýšlím si, že si vezmu nějakou sazenici tohohle stromu, protože to jsou trošku jiný stromy, než mám u sebe, tuším. To jsou ty ještě tmavší. Jo, to jsou ty úplně tmavý. Takže to si určitě nějakou sazenici vezmu. Aby se měl další možnosti designu, že jo? Toto by se mi třeba zrovna mohlo hodit třeba ten most, nebo uvidím, když most by měl být asi kamenný, ale uvidím. Ten most bych chtěl možná udělat dneska. Nevěřím! Co to vidím? Je tam slime? Ty vole, slimeové! Nice! Já jsem tady kácel strom, ještě jsem tady chvilku čekal, že jo, než mi tady hlavně popadají ty ostatní to listí, aby se měl další sapling aspoň. A vzpomněli jsme tam slimeové, to je výborný. Tak já jsem fakt nevěřil, fakt už jsem tomu jako nedoufal jsem ani, že se mi to povede a nakonec se podařilo. Tak to na ten strom tady kašlu. Pozabíjíme tady ty. Hele, už pomíde. Napojď. Pojď, zabiju tady ty prcky. A. Hele, to bude bohatě stačit, já se tady zabiju ještě radši jednoho. A tuto je kolik? 6 slime bowlů, no výborně. Jsem nadšenej. A tady pozabijí mi to ostatní monstra, protože mám docela strach. Že by mi tady dělali problém. Tak a expy se samozřejmě hodí, že jo. A zabijem ještě, a tam je další. Tak to je výborný. Jak je zrychlé ty slimy, mi zdá.
Nezpověď další. Teda zabit slimem, to by byla sranda. No, i když možná ani nebyla. Vole. Nějaký akční. Ale zabiju toho creepera, aby mě překvapil potom. Když to je divný. Meč si mi rozbil. Na to jsem byl připravený. Tak, kolik bude slimíku? Nikde žádný creeper, dobrý. A expo je z nich taky docela dost. Ještě aby ne, podívejte se kolik je tady. Teda to bude slime ballů. No to je paráda. Tak jo, změna plánu. V tom případě jdem teda dodělat tam ty dveře. Když to nebude nic na dlouho, už jsem si je tam krásně připravil. A jdem teda domů, jdem se vrhnout domů. Já hlavně doufám, že tady stihnu nějak proběhnout. Já jsem se možná mohl vyspat, co? No, to už je jedno. Doufám teda teďka už to musím přežít. Nebo si vlezu na nějaký místo někam, na nějaký strom třeba a... No, jak říkám. Na nějaký strom a tady si lehnu. Vlastně nic naší. Tak jo, jdem se vrhnout domů, doděláme dveře. A můžeme teda udělat další spoustu projektů s těma slimebolama. To je paráda. A můžeme se hlavně udělat tohle na toho našeho vocase, co tam máme, na toho koně. Já jsem se asi ztratil. Jak jsem se sakra dostal sem. Teď jsem hodně zmatený. Počkej, já bych měl mít mapu a tady už by se měl být vidět, ne? Tuším, nejsem. Jak jsem se sakra dostal sem? No teď jsem teda sakra zmatený. Kudy jsem šel se? Takže bych měl mít, tam bych měl mít barák, teda v tom případě, nebo ne? Tak teď fakt nevím, já jsem přišel takhle zvo tady tuď. Tak musím mít někde tady barák asi, nebo ne? Já fakt nevím, tak teď jsem fakt zmatený. Jak jsem říkal, já se ztratím. Jako máme aspoň nějaký breakpoint, jako tady ten, že máme prostě nějaký, jak to říct česky, zachytný bod. Takže aspoň jako zhruba vím, ale co? Jo, dobrý, už jdu asi domů, já jsem to nějak v oběh. Já jsem šel úplně okolo a nějak jsem to v oběh. Jo, tamhle bydlím, jo. Co? Jak jsem se pro boha dostal tam? Já jsem musel oběhnout ten svůj barák fakt jako okolo. Proč já jsem běžel tady, tudy a tam, dozadu? To jsem běžel fakt doslova vedle svého baráku. Já si tady musím postavit nějaký třeba komín, nebo nějakou věž, nebo něco takového, aby jsem tady prostě poznal, že bydlím tady. Teďka tady rozkopu tohle. Tak, to by potřeboval posunout o bok dál. Bude to fungovat, když to udělám takhle? Jo, bude. Super. Tak, z tebe si udělám, nebo z vás si udělám sticky pistony. Myslím, je 29 slimebob, ty vole. Ty vole, teď jsem se lek. To mě má vyděsilo. Tak. A teď tam teda hodíme jeden tenhle. Nevím, v jakém pořadí by to bylo hezký. Asi takhle. A takhle. Co je to problém? Co za problém, že to před chvíličkou šlo? Ale to fakt dost možná musí být úplně takhle. Jak jsem to měl předtím. Já si teda nepamatuju, jak jsem to měl předtím, ale určitě to tak musí být. Jo, teď už by to mělo být. Jo, paráda. Takhle to funguje, takže tohle hodím sem a jo. Možná bych to mohl dělat na tlačítko, to by bylo možná ještě hezčí, ale já nevím, řekněte si. Jo, rovnou můžu udělat teda nějaký ty knížky. Tady rovnou to mám krásně na tři knížky. A tři knížky znamená jedna knihovna. Takže tam hodím. Tak, výborně. To máme jedno knihovno, takže si tam šoupnem. Takhle krásně začne od prostředka. A už by tam měly ty vědomosti. Nejdou? Už tam jdou ty vědomosti. Přesně. Pojď písmenkuj. Šikovný. Já tady konec konců mám nějaký stone, takže tady můžu udělat... Kolik? Já to udělám se všeho. Nějaký stone věci. Ty stone bricky. A můžu udělat nějaký schody teoreticky. Thank you.
moc máme hotovej, já jsem si spokojený, co mi říkáte vy, docela v pohodě si myslím, není to nic, jako nemohlo to být, možná to je moc vysoký, nevím, nejsem si jistý, ale podle mě to je v pohodě, vypadá to celkem, jakože to je jakoby v úzovkách stabilní, nevím jak to říct jinak, takže podle mě to vypadá docela dobře, já se s vámi teda pro tenhle díl rozloučím, pokud se na tenhle díl líbil, určitě nezapomeňte dát like, budu hrozně moc rád, hrozně moc to ocením. Poprosím vás, abyste se podívali na minulý díl, proč to má hrozně malé zhlédnutí, takže by bylo hrozně moc rád, abyste se na ně podívali. Uvidíme se příště a určitě můžete napsat nějaký rád do komentářů, sdílet to kamarádům. Mějte se hezky, čau, ahoj.